Ivana? Monika. Jasně, ty pak jenom zabouchni. Hledej, to má skvělou sledovanost. Tvůj výstřih má skvělou sledovanost. Hele, Karle, já nevím, jestli bychom neměli trochu brzdit. Máme na krku stížnost a hlavně žalobu. Konec, vybal se a vypadni. Místo tebe nastoupí tady paní... Slečna Leona Červená. Černá. Myslela jsem, že mi třeba dáte nějakou radu. Chcete radu? Takhle je to trochu lepší. Jaká si ženská může vést pánský časopis? Tak když můžu řídit auta. Na hlavní jsem si myslela, že jsem. Ty už na hlavní dávno nejsi. Jedu pryč. A kam jako? Do Ugandy. Já ti můžu splnit jakékoliv přání. Chci být ženská, jasný? Pane Dobře, kde je táta? Cože? Tady ti to sakra proti přírodě, tak se promění na ženskou. Ty varlata někde musí být. Tam dole. Nic. Nic. Maníš? Bobr. Má doma úplně pošáhnou ženskou. Vy tady s námi jako teď budete bydlet nebo co? Jo. Dobré ráno. Víš, jaká je to práce? Ráno tuto, tamto, punčochy, podpadky, řasenka, hajzlý mrvere, obsazený všude. Teď ještě bude balit mojí holku. No prostě musím být zase zpátky chlap. Ty kozy máš docela pevný, hej? 70 B prý. Mimo, nesu ti oběd, aby si zdravě jet. Chlapu, já děň. Já ho zabiju. Škoda, že nejsi chlap. Nechala bych se spalit. Jsi kočka, vole. Přesně. Ženský nemůžete nikdy pochopit. Každá žena má své tajemství.